Čus, zase Švedejka, dneska Švedejko zase z dalšího Minecraftu, zase z dalšího Zoo Builderu a dneska lidi budeme pokračovat zase dál, protože jsem vám sliboval, že zase budeme tady víc rozšiřovat a podobně, takže dneska lidi už jsem nad tím přemýšlel, co a jak bychom tady nějak mohli zase dál pokračovat. Já jsem si tak nějak všimnul, že vlastně tady, v této lokaci, jsem dal teda to akvárium. Trošičku nechápu teď, co tady dělá ten villager, jak se tady sakra spavnul, ale to nebudeme řešit. Vlastně mi tak napadlo, co takhle dělat kolem dokola, takhle nějakou jako prostě lokaci, kde budou prostě nějaký takhle ty akvária a podobně, takže jestli bych tady třeba mohl dát ještě nějaký menší akvárko nebo i to větší, tak bych to tam klidně placenul a uvidíme, jak to dopadne. No a samozřejmě vlastně tady tím směrem máme vlastně nějaký ty pandy, tady máme tyhle ty velbloudy a tady máme ty slony. Tak mě tak napadlo, že tady právě spíš udělat nějakou lokaci, že tady budou třeba ještě žirafy a podobně, že to bude taková savana prostě. Prostě to je taková lokace, kde budou prostě takový ty exotický zvířata. No a tady bych potom chtěl udělat to, že tady bych dal třeba nějaký lvy a podobně, protože to se mi taky celkem líbí, že bychom to nějak tady mohli takhle jako nějak ještě porovnat a že by tam mohly být právě nějaký ty lvy a no prostě všechno možný. Já nevím, jaký všechny zvířata tady potom budeme může dávat, jo. Takže se na to musíme podívat. Tak či tak lidi, pokud se vám videjko bude líbit, hoďte určitě like, jak to znáte. A pojďme se do toho nějak pořádně vrhnout. Já jsem na to strašně zvědavý. Hele, to je ten balonek jako kámo. Balonku. Odpluj tam, kde máš bejt. Šup. Balonku dělej. Ten balonek mě nechce poslouchat. Přičkej, tak ho dáme sem. Dobrý. Tak, jo, je tam. Ještě teda tohle tady nějak taky odpůl tady nějak, ale no, nebudem to řešit. Nebudem řešit balonky. No. OK. Zároveň teda jsem se koukal. 87 lidí ze 100 máme momentálně tady krásně v zoo. Takže my bychom to museli nějak rozšířit, abychom teda dostali toho stováka. Doufám, že ho dneska dosáhneme. A začneme teda asi nejdřív tím, že bych si teda udělal nějaký ty zoo borders. To jsem vám sliboval taky už minule, že bych si to tady takhle chtěl teda nějak jako taky naplaceovat. Takže pojďme se teda do toho jako jak vrhnout. Tady to musím na začátek teda nějak poničit, aby jsme to tady vůbec nějak mohli placeovat. A jdeme na to, takže takhle to tady krásně teda hezky jako ohraničíme. Jo, vidíte, aspoň teda takhle tady tudy, jo. Třeba i toho to můžu zničit hezky a uvidíme, co a jak tady jako dál, jak to jako může budu moc jako vést. Já to možná dám asi až úplně až na kraj. Přece jenom z toho důvodu, že prostě máte víc místa a můžete tady toho postavit prostě víc, než si myslíte, jo. Jako vypadá to potom jako daleko asi líp, když to prostě budu mít úplně takhle na tom rohu, když můžu využít prostě jakýkoliv místo prostě tam, kde chci stavit a podobně. Takže bych to asi takhle viděl. Jednoduše. Teď bych tady mohl teda placenout teda nějaký ty žirafy, jo, aby jsme tady takhle hezky nějak teda zaspamovali něčím, aby to tady nebylo takhle volný. Takže pojďme se vrhnout na to nebo kouknout na to, jaký teda ty žirafy, nebo v čem ty žirafy vlastně můžou být. Já myslím si, že žirafy bych mohly být v nějakým jako tématu, ale já totiž nevím jako v jakým. Savana jsou slony. Tam teda ne. Tak džungle? Možná džungle nebo desert. To ne. Džungle nebo desert nebo forest, ten to taky asi nebude. Ho, potom led tady máme dokonce. To bude hodně dobrý. Tropical garden? No, tam je to těžko říct, no. Prostě já bych jí dal taky do té savany, no. Ale, hele, uvidíme, já tady placenu savanu, uvidíme, co se stane. Takže, máme tady savanu, můžu tady dát, o, 100 lidí, nice, najednou mi to tady cinklo, další objektiv, dalších je 150 lidí, takže paráda. Takže, o, takže pozor, v savaně můžu tady spavnout lva, můžu tady dát geparda, slona taky, merkad už jsme měli zebru, nosorožce a žirafa. O, nice, ok, v tom případě uděláme to jinak. Já tohoto zničím a zvětšíme to na big, aby samozřejmě ty žirafy se mohly kdekoliv prostě proběhnout a podobně. A placenem to, kráso, počkej, ale to je nějaký až moc velký, ne? Nebo se mi to zdá? To je možná až moc velký, no sem se mi to nevejde. Takže já to budu muset otočit a já bych to dal možná sem do rohu, hele. No, to by možná mohlo jít, no tady musím zničit tady tohle tu trávu jednu. Tak to placenem takhle, možná? Otoč to dobrý, tak jo, dobrý. Máme to tady krásně předpřipravený, když tak pro ty žirafy. Jenom to tady teda musíme trošičku vyčistit, no. S tím jsem trošičku tady jako nepočítal, že tady jako ještě budu muset všechno ničit kolem dokola, ale dobře. Žádný problém není, že jo? Pohodička. Takže dobrý. Teď si vezmeme samozřejmě nějakou tu cestu, tak to napojíme právě, jo, necháme tady tu cestičku, ano. Napojíme to takhle tím směrem. Něco potom teda placeneme tady, jo. Možná nějaký suvenýry nebo nějaký bonusy bych tam prostě jen takhle hodil, aby se neřeklo. You can place here, můžu placeovat here. Ticho. Dobrý. Takže tak bych to teda asi nechal. Vezmeme si teda ty žirafy sem. Žirafy, ty i koaly bych tady mohl dát. No těžko říct. Hele, 1, 2, 3, 4, 5.
5 jich tady dáme, why not, prostě necháme to takhle. Jenom jsem zvědavý, co teda oni teda rádi jedí, takže pojďme se na to mrknout. Vít. To oni všichni mají rádi vít, to si dáte legraci, ne? A pak ho nikdo nežere, jo. Dobře, takže vezmeme si tu pšenici. Budeš to jíst? Co? Vezmeš si to ode mě? Má to nechce. Jak ten slon? Vím, jak tady sedí. Oh, to je cute. Oh, nice. No, takže asi evidentně jíst nebudou, takže nic. Takže prostě žádná pšenice, nic nedostanete. Jinak to nevidím, nevím prostě, proč nic nechtějí jíst. No, ok, takže žirafy bychom teda měli. Máme teda takhle tady hezky. 5 žiraf si myslím, že ideálně bude stačit. Jako víc žiraf, fakt asi jako ne. A co teda můžeme dát teda sem? Já bych to možná viděl teda na nějaký buď jako restaurace, anebo nějaký fakt ty bonusy, jak jsem říkal. Takže tady vezmeme teda nějaká vegetace? Počkej, ne, to dávat asi neberu. Road decoration? Nebo, ne, dáme buildings. Dáme si sem terasu? Možná medium terasu bych tady placenul. Ale why not? Prostě ji sem dáme, otočíme ji. To se úplně totálně ideálně hodí sem. To je úplně ideál. OK, tak jo, lepčky, vezmu si tady ten tile ještě. A ještě to dáme takhle, že můžou teď takto obejít takhle hezky z té druhé strany. A můžou se prostě podívat a why not? Prostě můžou to takhle obejít aspoň z druhé strany. Tak a sem bych teda dal teda nějaký obchod nebo nějakou restauraci. Buildings a restaurant. Oh, Vikinga asi bych to jako neviděl. A tady máme taco. Ukaž, jaký velký taco. Jo, no kousek. No tak to je docela, no tak ok, no tak dáme pryč tohle a dáme sem taco. Jo, já jsem hrozně zvědavý na to taco, jak bude, jo, tak to je velký. To je velký, ty kráso. A tak to bude hodně zajímavý, no, to vypadá fakt pěkně. Navíc můžu to takhle ještě tak obejít i tady tudy a kouknout se na ty žirafy sem, takže úplně v pohodě. Mají tady velký prostranství na ty žirafy, takže neřešil bych to. Ale hezky jsem to takhle podle mě napasoval takhle k tomu a můžu si tady prostě chodit a takhle. Vypadá to podle mě teďko dobře. Takže pojďme se mrknout, jak se na teda zvýšili zákazy. Tady to teda už je docela jako obydlený, docela jako jsem tam tady jako choděj, už to se mi taky líbí. 121 zákazníků. Já si myslím, že možná ještě dneska dáme těch 100 páďo. Já bych to typoval, že na 150 dáme úplně totálně v pohodě. Takže uvidíme. Tady teda jsem říkal, že bychom teda mohli dát teda nějaký ty rybičky, jo, že bych tady teda dal teda nějaký ještě akvárka. Takže pojďme se na to mrknout. Hodíme tohle, forestné akvárium. A ukaž mi, jak je velký akvárium malý. Malý akvárko je takhle velký, dobře, tak tam teda dáme velký akvárko, ale velký akvárko je stejně velký jako tady to, že jo? Jo, teď tohoto. Takže tady dáme medium a to je takhle velký. Počkej, ne, tak teď máme medium. To, co tady je, tak to je medium. Já jsem si myslel, že to je to velký a ono to evidentně velký není, no tak tady dám teda to velký a když už to máme teda takhle jako u sebe, jenom tohle to musíme zničit, prosím. Ne, to jsem nechtěl zničit, no tak to potom teda dodělám. Ty kráso, tak to je fakt obří akvárium. Wow, no tak to je šílený teda akvárko. Ty kráso, ok, no tak do takovýhle takovýhle samotný akvárko bych chtěl mít třeba doma, to neříkám. Tak to je fakt pěkný, ok, tak v tom případě teda dáme sem nějaký teda zvířata, dáme sem samozřejmě zase asi ty žraloky. Ty žraloky bych mohl dát tentokrát, no přemýšlím kam, no. Já bych jenom asi placenul sem, protože budou mít takovou jako lokaci, kde můžou prostě bejt. Dáme jich tady dokonce asi i víc a můžou plavat i tamhle na druhou stranu. Prostě můžou si tady plavat jak chtějí. Ale delfíny dáme teda zvenku, jo. Takže to musím dát takhle hezky tady. A delfíny dáme tady do této lokace, protože si můžou plavat jako hezky takhle mezi jinýma rybičkama a to se prostě líbí. To je hezký, si myslím. Takže nice. A možná i ty želvy možná dáme mezi ně, protože oni jim nic neudělají, ty jsou úplně na pohodu. Samozřejmě želvy nesmíme dát k žralkům, no, to by dávalo logiku. Teď jen ta želva prostě v tom jeho čumáku, prostě v té jejich čelisti, no to by nebylo dobrý. O, a dokonce už nějaký týpek je tady. Počkej, co se stane, když týpka nažinu, sežere ho žralok? Nesežere a on úplně totálně instantně odešel. Škoda. Teď mi tak lidi napadlo, co takhle, kdybychom si udělali to, že bych třeba rozmnožil ty žraloky, anebo že bych rozmnožil ty delfíny, aby jsme tady když tak měli právě nějakýho prťouse. Takže pojďme se mrknout na to, jestli teda můžu nějaký teda rozmnožovat. Dobře, delfín má rád rokot, což je štíka, pokud se nemýlim, a i žralok to má rád. Takže já teda se na to mrknu. Teda vynajdeme si teda nějakou rybičku a nějaký teda tam, ježiš, má tady to. Vejce s rybou, no počkej, vejce s treskou, to je ale ono, já nevím. Tropická ryba, zombie, kuň to asi ne. Počkej, ale jako to já nechci plejsovat. Já potřebuji najít tu rybu, no. Aha, tak ono mi to našlo jakože syrová treska. No tak why not, pojďme to vyzkoušet, jestli to teda bude fungovat. Já jsem na to celkem zvědavej. Schválně, jestli ty žraloci půjdou. Jo, koukaj na mě, hele. Jeden, druhý. Ukaž, jestli budu mít malýho žraloka. Prosím.
To si děláš srandu, ještě je roztomilej. Kámo, nikdy bych neřekl, že takhle malinkatý žralok může být tak roztomilej, to je šílený. Wow, no tak to je pěkný. Ok, pojďme to ale vyzkoušet ještě tady na tom delfínovi, takže ty máš? A kde je další delfín? Počkej, kde jsou delfíni? Však já jsem vás tady spavnoval. Kámo, neříkej mi, že jste vyskočili. To je fakt divný, ale. No má delfín prostě zmizel. Tak počkej, tak delfín tady. Delfín, dobře. A treska, jo, treska je tady. A můžu vás rozmnožit rovnou? Můžu. Počkej, jak to dopadne, ale. Co, půjdete k sobě? Bude malý delfínek? Vypadá to, že asi ne. Moc jako nechcete. Kurňa, já chci malýho delfína, no tak. Asi nic, no. Tak hlavní je, že máme teda malýho toho, malýho žralka. A to jsem jako fakt rád. To je fakt super. Jako spokojenost. Ok, takže takhle bychom to teda měli rozšířený, že jsme tady teda další akvárko dali. Tam jsme si to hezky rozšířili. A teď bych to teda viděl na to, že bychom teda nějak pořešili ty lvy, jo. Já jsem právě chtěl udělat taky nějakou tu oblast, kde bychom dali právě lvy, zebry, anebo nějaký antilopy a všechno možný prostě, aby jsme takhle hezky měli u sebe. Takže já si tady asi udělám nějakou cestu. A mohli bychom tu oblast udělat někde tady právě. Tady nevím ještě, co uděláme, ale tak samozřejmě můžeme tam udělat nějaký dekorace, jakože jo, jdete směrem prostě k těm lvům, mluvům. Takže můžeme to udělat třeba i nějak takhle. Ok, takže já tady si vezmu zase to ničení. A to mi to tady hezky pomůže na to, aby jsme to hezky prostě předpřipravili právě na to, na tu stavbu. Ale byl dělat nad tím ještě trošku přemýšlím, jak já to ještě udělám. Možná ty lvy si necháme na příště, protože přece jenom to zase bude obří projekt, který tady budu chtít prostě nějak jakože stavět. Takže momentálně tady na tuhle tu cestu, teda si mu tady jako asi kašlu. A vlastně i jako hezky poničím, protože si příště samozřejmě co uděláme od znova. A místo toho si tady ještě uděláme ty červený pandičky, co jsem tady mohl teda mít už jako od minule. Že jak si tady hraje? To je roztomilý. Uděláme si tady červený pandy a uděláme si tady ještě nějaký jiný prostě zvířata. Tady máme teda žirafy, slony. Co by se k tomu hodilo? Já vůbec třeba jako nevím. Co můžu mít u těch žiraf? Počkej, kouknem se. U žiraf můžeme mít nosorožce. Toho bych možná viděl asi u nich, ale těžko říct. Geparda. Geparda bych viděl asi u lva. Slona, meerkat, zebru a koalu. Jo, tak koalu se můžeme dát. Pojďme se do toho vrhnout. Tohle to teda byla, pokud se nemýlím, savana. Ale dáme tentokrát, nebo pro koalu stačí malý, jo. Takže já to vidím asi na to, že prostě to tady dáme takhle nějak. Hele, čuč. Takhle, otoč to a plísni to. Tady stačí, když budeme mít teda prostě malý jenom ty koaly v tomhle tom, protože proč tomu dělat prostě nějaký obří totálně prostředí, když koaly jsou sami o sobě malý, jo. Chápem se. Hele, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, skvělý. Dělají fakt docela dost divný zvuky. Ale máme tady malinkatý koaly, jsou prostě umělý taky ty kráso. Pojďme si udělat i malý nějaký, jo, koaly. Schválně, co oni mají rádi? Koala, sugarcane? Dobře, tak to bych teda neočekával, že koala bude mít ráda sugarcane. Takže cukr, jo, tady máme cukr, cukrová třtina, děkuju. A jo, tak ještě jednou. Takže cukrová třtina a jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Jste všichni najedený? Tak a ukaž mi malou koalu. Ježíš! To je roztomilá, to je fakt roztomilá. Tak skvělý, máme teda dvě malý koaly. Koukneme se, kolik mám teďko zákazníků. Ukaž mi, kolik máme zákazníků. Mě by celkem to teďko zajímalo, protože si myslím 134, jo. A já jsem fakt očekával, že teďko budu mít tak už kolem 150 euro per lice. Co? Tak to je pěkně na prd tohleto, no. No, tak či tak nějak ti přemýšlím ještě. Já bych to asi lidi dneska tady ukončil krásně, že jsme si vlastně dodělali tady tu oblast hezky a vlastně i to akvárko zase nový. Udělali jsme si hlavně malý žraloky, to je hlavní, že jo. A příště bychom teda udělali ty lvy, který bychom teda dali úplně tamhle dozadu s nějakýma těma zebrama, nějakým tím gepardem a všechny možný, i ty nosorožce a i nějak ty koaly bychom se teda potom nějak nadspali a uvidíme. Nějak bych to chtěl takhle nějak jako udělat všechno a samozřejmě někdy budeme taky dělat i lední medvědy, jo, ty jako na 100%, protože tady máme potom i možnost teda mít nějaký ty ledové oblasti, takže bych to možná viděl, že na to, že tady jak to máme takhle hezky udělaný do té vody, takže tady bych to potom rozšířil právě něco s těma medvědy vědama a podobně. No, uvidíme, třeba i tučňáky tady bude mít, uvidíme. Takže se zatím mějte a uvidíme se příště. Zatím, čus!